Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás u Zlatého kartopádu, což je pořad, ve kterém se setkáváme vlastně nejdéle ze všech pořadů na mém YouTube kanále. Mám tady připravené karty Anděle Hvězdného Avalonu a v případě Zlatého kartopádu nám vlastně dá karta téma měsíce, ale jako takový chyták, na co bychom neměli skočit. Na jaký lev bychom se neměli přilepit. Tak, já si tady budu chvíli míchat kartičky a uvidíme, co nám tady vystoupí do popředí. Jsme se dlouho ve zlatém kartopádu neviděli, co? No jo, a přitom vždycky mám dojem, že to utíká rychle, ale teď jsem koukal, že jsme se snad viděli. Kdy jsme se to viděli? Někdy začátkem ledna. Tak. Do nadcházejícího setkání. Do nadcházejícího setkání v Kartopádu nám platí karta Jemeliela. Takže Jemeliel. A pojďme si ho přečíst. Božský vysílač, příjem poselství. Změň své hodnoty a postoje. Najdi souvislosti. Nalezni své vnitřní světlo. Rozvíjej spojenectví a vztahy. Pozoruj zrod nové bytosti v sobě. Zvažuj dobře své volby. Telepatické přenosy. No a protože tato karta je chytákem, my nemůžeme vzít tuto informaci jako nosnou. My se na ní musíme podívat z úplně opačné strany. Tedy jestliže nám říká změň své hodnoty a postoje, tak naopak bychom neměli své hodnoty a postoje v tom nadcházejícím měsíci nebo dvou měnit. Zdá se, že chytákem to může být třeba tehdy, když máme tendenci se někomu zalíbit. Tím, že začneme být trošičku víc podlézaví. A my to děláme fikaně, my to děláme skrze to, že začneme trošičku víc měnit ty svoje postoje, hodnoty. Možná se vybavíte moment, kdy jste měli na seznamce svůj profil a měli jste tam nějaké informace a najednou jste ve stopách našli návštěvu někoho, kdo se vám líbí a zjistili jste, že on má rád to, to, to a vy jste ten profil svůj rychle upravili a znovu jste navštívili jeho profil, aby ten dotyčný věděl, že přece jenom jste změnili své postoje a hodnoty. A teď by to byl chyták. Najdi souvislosti, mi říká, že ve své situaci, do které se dostanete nebo ve které jste, nemusíte najít souvislosti. Možná tam žádné souvislosti nejsou. A nebo vás to, co najdete, dovede na scestí. Spíš než na správnou cestu. A zdá se, že tedy v tom nadcházejícím období není důležité hledat souvislosti tam, kde nejsou. Protože pokud tam souvislosti jsou, tak se ozřejmí naprosto sami, bez vašeho úsilí a vám to prostě přijde. Takže nějaký proces hledání, přemýšlení, přemítání je úplně o ničem. Nalezni své vnitřní světlo. Zase říká, že to světlo tam je. A vy ho nemusíte hledat, protože to je chyták. Chytákem by bylo ho jít hledat. Něco jako, že jste udělali něco, čím si myslíte, že jste to své vnitřní světlo popřeli. A asi jste to tak ohodnotili někde vnitřně, že jste udělali něco, co nebylo úplně košer. A domníváte se, že jste se svému vnitřnímu světlu vzdálili a že ho potřebujete znovu najít. Ale ono vůbec nezhaslo.
ono tam celou dobu je. Něco jako, že světlo ještě není rovná se osobnost. Světlo jde mimo osobnost. Proto můžou třeba léčitelé, kteří nemají nějaké své věci pořešené, léčit, protože léčení probíhá mimo osobnost toho léčitele. Rozvíjej spojenectví a vztahy může být chytákem, pokud tedy se mám držet svých hodnot a postojů. Naopak mě to může vést tomu, že se od těch lidí odseknu. Že se třeba během setkání s nimi vnitřně doberu k tomu, že už jsou úplně jinde, a když pak od nich odcházím, tak vlastně dost přetrhám ty nitky, které mě k těm lidem vázaly. Protože na nich nelpím. Protože nelpím na této formě přátelství, této formě business partnerství. Doplňte si, co chcete. Pozorování zrodu nové bytosti v sobě může být také scestné, pokud tam už je vyzrálá bytost. Ta karta vlastně říká, no ono už taky nějakou cestu jdeš, že jo. Po světle už nějakou dobu usiluješ o zrod nové bytosti v sobě, ale ty jsi možná ani nevšim, že už ta tvoje nová bytost tam zcela uzrála. Je tam celou dobu. Na jakou novou čekáš? Takže nečekejte na to, že se začne uvnitř vás rodit nějaká nová bytost. Ona tam je a dal vám docela dost velkou práci, než jste ji porodili. Taky nezahazujte tím, že byste chtěli znovu vyklíčit nějaké své nové bytostné já. Zvažuj dobře své volby, mi říká, že mojí nejlepší volbou může být udělat špatnou volbu, může být udělat svoje rozhodnutí, chybné rozhodnutí, může být sejít ze světla do tmy. Nemusím zvažovat dobře svoje volby. Můžu se poddat situaci, protože třeba moje duše potřebuje být vyživena novým poznáním. Potřebuje novou zkušenost, chybovou zkušenost. Potřebuje znovu růst. S dobrou volbou se mi to nemusí podařit. Telepatické přenosy se nemusí vždy zákonitě dít. Pokud mám procházet zkouškou růstu mé duše, potřebuji vystoupit ze světla a jít na chvíli do tmy. Pokud potřebuji projít tím, tak cirka o čem jsem tady hovořil, tak o tom nemusí být někdo spravený. Tudíž nebudou fungovat telepatické přenosy, nebudou fungovat energetická spojení. Moje duše potřebuje hlubší ponor, potřebuje zátěžovou zkoušku, potřebuje projít něčím, co není úplně košer, aby mohla růst. Neznamená to ale, že tím ovlivním svůj environment, svoje prostředí, svoji pavučinku, svoji síťku lidí, přátel, kamarádů, rodiny. Ne, nemusí to tak být. A nemusí to ani nikomu přijít. Chodíme tam ještě nespoléhat na telepatické přenosy. Pokud chci vyjasnit nějaké záležitosti, tak to řeknu. Chci tohle, takhle to vidím, takhle to cítím, takhle ti to teď tady říkám. Nepotřebuji, abys mi četla myšlenky, já chci, abys to věděla. Takže Jemeliel bude teď spíš o vysílání poselství.
o tom, co já vyšlu za zprávu do světa. Jemeliel bude spíš ten příjemce. Tady bude přijímat zprávy ode mě. Tohle já teď potřebuju. Tohle já teď cítím jako důležitou zkušenost. Jako zkušenost člověka v lidském těle, v mase, v kůži. Poslouchej mě, Jemelieli. Přijmi moji zprávu. A chodí mi říct férovější vztah s duchovním světem. Tak takové byly informace ve Zlatém kartopádu. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.